Zdravím, tak v tomhle videu si ukážeme unboxing a otestování herního notebooku Lenovo Legion 5, modelový rok 2020. A tenhle Legion 5 je zajímavý v tom, že se jedná o verzi s AMD procesorem v úplně nejvyšší konfiguraci, co Legion 5 můžete zakoupit. Je tam vlastně procesor AMD Ryzen 7 4800H, což je vlastně 8 jádro, virtuální 16 jádro. Je tam vlastně grafická karta Nvidia GeForce RTX 2060 s 6 GB. Je tam 16 GB operační paměti DDR4. Je to vlastně 2x8, takže v dual channelu. Terabajtový SSDčko od Samsungu, je to model, pokud se dobře pamatuju, PM981A, což je vlastně něco jako Samsung 970 Evo Plus. A tady to je vlastně verze s 15,6 palcovým displejem a ten má 144 Hz a 300 nitů. Plus ta verze vlastně má 80kovou baterku, ne 60kovou, což znamená, že do tady toho notebooku případně může člověk přidat druhý SSDčko, NVMe, a už se na to moc těším, tak se na to pojďme vrhnout. Tak my se nejdřív podíváme na samotnou krabici. Takhle vypadá přední část, takhle vypadá pravá strana, tam vidíte, že nic není. Když to otočíme, tak druhá strana je taky prázdná. A na té levý, tak tady dole máme jakhle štítek, tak když si to takhle přiblížím a zaostříme, tak tady vidíme, že máme procesor AMD Ryzen 7 4800H, což je vlastně 8 jádro, virtuální 16 jádro, máme tu 16 GB operační paměti, jsou to DDR4 zaplněný v dual channelu, frekvence 3200 MHz a je to rank 1. Terabajtový SSDčko, to by mělo být od Samsungu a mělo by se jednat o model 981A, což ještě tak pak upřesníme. Grafická karta je tam Nvidia GeForce RTX 2060 6 GB paměti od Micronu a 15,6 Full HD IPS display se 144 Hz a 300 nity. Baterka, to je tam 80 a tady ten model už má předinstalovaný desítky v edici Home. A je to vlastně model Lenovo Legion 5 15ARH05H a jedná se vlastně v Evropě o nejvybavenější model Legion 5 s AMD procesorem. Vlastně vyšší konfigurace už aktuálně na přelomu podzimu a zimy 2020 neexistuje. Tak, my si tu krabici opatrně položíme a půjdeme se podívat, co máme uvnitř. Tak já si to takhle otočím. Patrně vybalíme, ať nám nic nevypadne. Tak, krabice je otevřená. Notebook, ten si dáme nejdřív na stranu, na ten se podíváme úplně až na konec. Tak, a co tu máme dál? Tak, tenhle rok už jsem několik notebooků Lenovo vybaloval, takže koukám, že to mají furt stejný, klasický kabel k adaptéru. Dva manuály a tady máme adaptér a tohle je první Legion 5 2020, který by měl mít ne 130, ale jo, 230-kovej zdroj, protože přece jenom je tam 8 jádro plus 2060, tady se takhle pokusím zaostřit, aby jsme se podívali i na parametry toho adaptéru. Popravdě je o trošku těžší a o asi, já nevím, jestli to dokážu popsat, tak o půl centimetru větší než ta 130, ale pořád na 230W zdroj napájecí docela pěkný. Mohlo by to být horší. Tak, my si tu krabici teď dáme na stranu a podíváme se na samotný notebook. Já ho tady vyndám takhle. Vypadá samotný notebook. Takhle je přední strana, teda horní. Takhle je přední. Tady máme klasicky jedno trojkový USBčko, výdech chlazení. Na druhé straně máme výdech chlazení, ethernetový port, USB typu C a ten podporuje i DisplayPort. Další dvě
trojkový USB typu A, HDMI, to by mělo být myslím ve verzi 2.0, napájecí konektor na napájení, Kensington lock, výdech chlazení, a na levé straně máme další výdech chlazení, další USBčko a konektor na sluchátka. Jinak ze spoda to má takovýhle hezký žebrování. Vypadá to opravdu moc pěkně. Tak. A tato verze, nejvyšší konfigurace s procesorem 2800H a grafikou 2060, má ještě jedno specifikum, že ta klávesnice nemá jenom bílý podsvícení, ale RGB, takže si tam můžete nastavit modrou, žlutou, jakou chcete. A doopravdy notebook se nějak neprohybá. Máme tu klasicky už, jak to je od tohohle roku, webkameru umístěnou nahoře a šipky se nám šouply oproti minulému roku zprava, takhle semka pod pravej shift. Nejdřív se podíváme na BIOS, tak jak už je tady ten rok 2020 u značky Lenovo a jejich řady Legion normální, tak takhle vypadá ta úvodní strana, kde vlastně vidíte nějaký přehled hardwareu a bootovací zařízení, po případě síťovku, a tady dole vpravo máme tlačítko More Settings, čím se dostaneme do takového nastavení, kde vlastně první stránka Information, tam máte klasicky napsané produktový jméno, verze BIOSu a tak dál. Takový jednoduchý přehled. Procesor, RAMka, Samsung, SSDčko, licence k Windowsu. Pak tu máme tlačítko Konfigurace, tak to když si takhle projedem, tak tady máme nastavení času, Wi-Fi, přetaktování, virtualizace, přepínání FN a FM, F tlačítek, always on na USBčku, po případě deaktivace baterie. Tak. Pak tu máme tlačítko Security, kde můžeme nastavit různý hesla na BIOS. Tak. Pak tlačítko záložku boot, kde máme klasicky, vybíráme mezi Legacy nebo UEFI. A když se podíváme dolů, tak tady už toho víc není. A pak tlačítko Exit. Tak, my si BIOS uložíme a uděláme si pár testů.
Tak si pojďme ten notebook zhodnotit. Osobně nebudu zastírat, že se mi v roce 2020 řada Lenovo Legion líbí možná asi nejvíc ze všech herních notebooků. Doopravdy Lenovo ty notebooky vyšperkovalo za těch x let tak, že vlastně to chlazení a ta konstrukce těch konektorů je tady v té řadě řešená snad nejlíp, co jde. Máte chlazení vlastně na levou, na pravou stranu a ze zadu máte další dva výdechy. Konektory taky na levý, na pravý straně a na zadní straně máte všechny takový ty konektory jako napájení, monitor, ethernetový kabel, což je podle mě asi nejlepší kombinace. Co se týče konfigurací Lenovo Legion 5, tak osobně se mi tato konfigurace s procesorem AMD Ryzen 7 4800H líbí asi nejvíc s tou 2000 grafikou. Doopravdy za těch 35 000 lepší hardwareovou konfiguraci notebooku aktuálně asi nejde sehnat. Jo? Máte tam 16 GB operační paměti zapojený dual channelu, to SSDčko to má vlastně rychlosti skoro totožný jako SSDčko od Samsungu 970 EVO+, což jenom tady to SSDčko stojí okolo 5-6 tisíc. Ten display, co má 144 Hz, 300 nitů, ten je taky na tady tu cenu krásnej. Šestková Wi-Fi a jako bonus v tom není 60ková baterka, ale 80ková a ta klávesnice oproti těm nejlevnějším konfiguracím nemá jenom bílý podsvícení, ale můžete si tam nastavit, jaký chcete. Takový to duhový, zelený, modrý, co chce člověk. Takže za mě určitě ten notebook je nádherný, plus na té klávesnici od Lenova se doopravdy nádherně píše. Na tom, jako jakmile si jednou někdo vyzkouší klávesnici na notebooku Lenovo Legion 5 či Legion 7, tak už se mu těžko zvyká na nějaký jiný, třeba jako má HPčko nebo Dell. Takže za mě ten notebook bych jednoznačně každému doporučil, kdo by hledal notebook nad 30 000 a pod 40 000. Doopravdy mezi tady tou cenovou relací je Lenovo Legion 5, v této konfiguraci úplně to nejlepší, co můžete aktuálně sehnat. Tak u nějakého z dalších videí, naschle.